co jste to vymysleli, pojďme zase závodit. To auto jede samo. Když jsem slyšel všechny ty genderové specifikace a narážky a muž jako ženu dozadu a jako kde to jsme. Do našeho pořadu Bouráci jsem si pozval Lukáše Hejlíka, protože má zkušenosti jak s elektrickými IDčky, tak s Volkswagenem Arteon. A mám tady pro něj speciální výzvu, ve které se bude cítit jako ryba ve vodě. Protože bude muset tohle IDčko prodat porotě, která se tady za chviličku objeví. A já si to vyzkouším taky. No a kdo z nás dostane víc bodů, ten vyhrává. Krásný dobrý den, já jsem rád, že jste zavítali k nám do našeho showroomu. Já jsem tady pro vás, abych vás vytáhl z té apokalyptické doby a podal vám záchrannou ruku. A tohle je právě ono. Tohle je ten geniální vůz na řešení problému s palivem, které právě došlo. Podívejte se jenom na ten název. ID7. Intelligent Drive 7. levelu. Tohle auto je pro vás nejlepší řešení pro tuhle dobu. A to auto je v souladu s přírodou. Podívejte se na ty tvary. 0,23 součinitel odporu vzduchu. To auto jede samo. Má nulovou spotřebu. Nebudete muset dobíjet. 621 km na jedno nabití. Pohon zadních kol a máme tady motor, který má 286 koní. Ale pozor, to má 286 koní pořád. Na rozdíl od konkurence, ta má jenom 5 nebo 10 sekund. My máme výkon pořád. Kdykoliv si usmyslíte. No a další věc, to bude zajímat právě tady pána, ten prostor na zadních sedačkách. Ten je úplně obrovský a vy si můžete rozmyslet i s vaší výškou, jestli si dáte nohu přes nohu, nebo si tam pozvete nějakou slečnu. K tomu máte ještě obrovský zavazadlový prostor, který má téměř 650 litrů. Dokážete si to představit? A teď je poslední věc, úplně jednoduchá, a to je cena. Já na vás vidím, že čekáte, jakou ode mě dostanete slevu, kolik vás tento vůz bude stát, ale to je na tom to nejlepší. Ta cena není podstatná, protože u nás neplatíte hned, ani zítra, ale platíte až pozítří. Stačí pouze podepsat objednávku, sednout do vozu a můžete odjíždět. A ta cena je malá. V dnešní době, když se podíváte na konkurenci, tak my stojíme pouze 1 500 000 korun. A jelikož vás vidím, že vypadáte jako seriózní lidé, tak vám dám samozřejmě krásnou slevu a tenhle vůz bude pro vás za 1 498 000 korun. Stačí pouze podepsat objednávku, sednout do vozu a můžete odjíždět. Samozřejmě dneska je doba taková, že nemusíte vůbec čekat, protože my těchto vozů máme u nás velké množství. Takže si vyberete jenom barvu, slečny, materiály pán, a pak už jenom odjíždíte. Tak kdo z vás bere? Stačí zvednout ruku. Dvakrát. Prodal jsem dva vozy. Ty vole. Hele. Ty kráso. Myslel jsem si, že bude výhoda i druhej. No, prdel. Ne, ty, co jste to vymysleli? Pojďme zase závodit, to bude lepší. Tak jo. Dobrý den, mám rád, že jste dorazili, dobrý den. Zdravíčko. Je výhoda, no. Musíte uznat, že tohle fáro se vám líbí. To, na tom se shodneme, stačí přikivovat. Máte rádi eleganci, výborně, máte rádi pohodlnost vezení. Super, tak já vám nebudu tady jako si vymýšlet žádný báchorky, já vám rovnou řeknu, že tohle je nejnovější Volkswagen ID rodiny a je to dokonalý, protože to šlo hrozně nahoru, má nový specifikace, infotainment, já nejsem žádný hejlek ani rejlek, abych vám tady jako balamutil nějaký jako báchorky, já vám jenom chci říct, že se to zase strašně zlepšilo. Každý, jeli jste někdy elektromobilem, stačí přikyvovat ano, ne, podle mě to je nejzákladnější věc, kterou přesně člověk musí hnedka na začátku vyzkoušet si to, je to úplně jako dokonalý. Přikyvujte, jezdíte víc než 200 km denně? Dobře, jezdíte víc než 250 km denně,
pořádku, s tímhle vozem ujedete až 450, možná 500 km, závisí na spoustě dalších faktorů. Blíží se samozřejmě ještě upgradeovaná verze, která se dostane vejš a je to dokonalý. Co je pro mě jakožto uživatele elektromobilů důležitý, rychle to nabíjí, rychlejš to nabíjí, můžete si zadat do systému, kde budete nabíjet, baterka se vám připraví a vy budete rychlejší. Chcete slevu nějakou? Asi využijte státní dotaci, bude to úplně nejjednodušší, protože můžete čerpat dokonce 250 000 dotaci, zatímco kolega vám nabízel 2000 slevu, tak já vám pro vás tohle zprávu, že pokud to bude podnikatelská záležitost, tak samozřejmě máte i třeba takový jako 0% úrok a takovýhle věci. Nevím samozřejmě, kolik máte nánosů jako z dob předchozích. Nánosů? No tak nánosů, tak je to trošku, můžete si pojít na kolegu, ten to má těžký, udělat mentální switch. A proto, a neberte si to osobně, když jsem slyšel všechny ty genderové specifikace a narážky a muž jako ženu dozadu a takovýhle úplně, jako kde to jsme, tak já bych stejně ale toho využil pod mým směrem a šel na dámy. Já si myslím, že dokonce dneska dámy jsou dokonalej klient při nákupu elektromobilu, protože tam velmi často ty nánosy nemají a myslím si, že jsou v tom třeba jako mnohem benevolentnější. Jo, a ještě to má jednu velkou výhodu, porazíte s tím i s velmi zkušenýho jako závodníka. Teda pokud se rozjedete. Takže pardon, doufám, že jsem vás přesvědčil. Teď si nahrál blbě. Teda asi jsem to dobře spočítal. No, Lukáš, no, gratuluju. Seš profík herec. U mě je problém, že u mě hrálo ego, že jo, takže ty jsi takový vyčúraný. Jo. No tak ty jsi s nima komunikoval, že jo. No tak ptal se si. To je přece jako zákaznický přístup. To mě vůbec nenapadlo, člověče. Tak já jsem to jako odprezentoval. Co, jako, ty jsi použil takový ty levný taktiky, jakože pán. No, materiály, dáma, no, co to bylo? Já si myslím, ano, přesně, ano. Pán materiály, dáma, elegance, nebo co to bylo? Ne, dámy, barva, jo. Jo, barva! Ne, máš pravdu, že asi jsem to po... Ne, byl jsem výborný. S tím, jak jsem to hrál tady na Jakuba, že jo, s tím prostorem vzadu, tak se dámy asi neúplně nadchly pro to. Zase musíme si říct, že Jakub koupil 2 kusy. To je pravda. A pak u tebe ještě vyhrála ta dotace, na kterou jsem samozřejmě zapomněl, že jo? Jako petrolhead, tak jsem nad tím takhle nepřemýšlel a ty 2000 sleva popravdě nebyla úplně velká. No. Ne, a to mě zase rozesmála. A mě v tu chvíli napad Horst Fuchs, víš? Tak hele, dneska... A když si koupíte 2, tak dostanete 4000. Víš, že byla doba, kdy jsme se Horstovi Fuchsovi všichni smáli a dneska jsou na Instagramu. Normální, dneska je každý Horst Fuchs na Instagramu, že jo? Každopádně, hele, ještě jednou, gratuluju. Tak. To není 2-0 ze sprintu, teď už je to 2-0 v těch výzvách a já už mám jenom poslední věc a to nebude výzva. Taková malá trošku, jo, ale já bych chtěl, abys mi teď našel restauraci v okolí 10 kilometrů tady našeho místa a půjdem tam a budem si povídat taky o tom, co ty reálně děláš. Tady v okruhu je jedna věc, kam se chystám třeba 3 roky a ještě jsem tam nikdy nebyl. Ne. A myslím si, že to bude fajn. Super, bezva, jedem, super. Jedeme tam. Jo. Hodně se mi líbilo, že Lukáš s námi komunikoval a zajímalo ho, jak se cítíme, kdežto Kubu spíše zajímalo, co se dá dělat na zadních sedačkách, takže proto u mě vyhrál Lukáš. No, já jsem se vlastně ani u jednoho z pánů nedozvěděla to dobíjení. To mě vážně trápí. No, mě Kuba polechtal ego a mě také zajímá, co se dá dělat na zadních sedačkách, takže...